Když už jsem natočil pár videí o tom, proč jsou některé hry, které jsem měl tu čest hrát, dobré, bylo by fajn, kdybych to samé udělal i s Doom Eternalem, kterého jsem kompletně dohrál minulý týden, už asi po páté nebo po šesté, já už ani nevím. Každopádně podíváme se na to, proč je tato hra, která je na prvním místě žebříčku mých nejoblíbenějších her, tak dobrá. Doom Eternal povstal z hlubin pekla jako pokračování hry Doom 2016 a pokračuje v odkazu svých předchůdců, kteří míchají staré a nové věci v naději, že oživí žánr FPS. Ačkoliv měl Doom 2016 své nedostatky, tyto původní nápady nyní slouží jako jádro pro zcela novou vizi toho, čím Doom skutečně je. Rychlé souboje, hlasité zbraně a děsiví démoni se v nabídce hry 2016 vyskytují v hojném počtu. Retro DNA našlo dokonalou rovnováhu vedle technických vylepšení, která byla přítomna po celá uplynulá desetiletí, a Doom Eternal na tom v hojné míře staví. Od prvního Dooma uplynulo více než 25 let a Doom Eternal vypadá a působí přesně tak, jak se hra z roku 2016 tak zoufale snažila být. Prvky, které fungovaly v Doomu 2016, jsou stále přítomny v nové kampani pro jednoho hráče, ale vše ostatní bylo vyhnáno na maximum. Svědčí o tom každá rána, seknutí, úskok a kytarový riff. Doomslayer, známý především jako Doomguy, od svého posledního dobrodružství nepřestal bojovat proti démonským stvořením. Nyní sídlí na obrovské lodi, příznačně nazvané Pevnost Doom, která slouží jako operační základna, kterou budete navštěvovat mezi jednotlivými misemi. Příběh začíná varovnou zprávou oznamující, že na zemi dorazilo peklo a situace se každou minutou zhoršuje. Vaším úkolem je najít zdroj toho, co to způsobuje, a holýma rukama se to pokusit roztrhat a rozpárat a zachránit lidstvo. Přičemž budete cestovat po nebi i po pekle. Protože Doom Eternal sází na vyprávění příběhu. Cutscény jsou většinu času poměrně krátké, takže máte spoustu času na zabíjení démonů a prozkoumávání všech zákoutí jednotlivých úrovní při hledání sběratelských předmětů a secretů. Během 15 hodin, i když se hra dá dohrát pod 7 hodin, pokud budete hrát na New Game Plus se všemi upgradey, budete svědky několika příběhových momentů, do nichž se zapojily i nové, i vracející se postavy, kde nechybělo napětí. Ale Doomslayera to nezajímá. Loví a zabíjí každého, kdo se ukáže být překážkou, a činí tak, aniž by řekl jediné slovo, protože mluví skrze své činy. Jeho činy jsou během zmíněných cutscen často hrůzné a dokonce i zábavné. To dodává postavě pocit autority, která dobře ladí i s jejím mýtem, když ho vidíte, jak se například otočí zády ke králi Novikovi, který se ho snaží varovat před důsledkami jeho mise, nebo prostě přeruší řeč nepřítele tím, že mu bez váhání ustřelí palici. Tento heavy metalový přístup je obsažen v každém novém přírůstku do hry. Váš starý oblek je nahrazen vyzbrojeným brněním, které může střílet bomby nebo zapálit nepřátele pomocí malé věžičky na levém rameni, a po celou dobu lze na pravé straně nalézt skrytou čepel připravenou k použití. K ikonické dvouhlavňové brokovnici je nyní přidán hák, který se však chytrým a velmi doomovským způsobem nepoužívá k houpání na plošině, ale funguje jako hák na maso, který zmenšuje vzdálenost mezi vámi a nepřítelem, na kterého míříte. Každá zbraň má navíc dva módy jako ve 2016, které mění její sekundární střelbu a která lze vylepšovat a dokonce i ovládat pro splnění úkolu, čímž získáte perk. Vrací se také runy, z nichž si můžete vybrat tři najednou. Ty vám mohou zvýšit rychlost po dokončení glory killu, na které je docela pěkný pohled, když například tou čepelí lámete kosti a krky, zpomalit čas, pokud používáte sekundární palbu ve vzduchu, nebo vám dokonce poskytnout krátké časové okno, abyste se mohli vzpamatovat, když vám zbývá jedno HP. Prakticky každý aspekt vašeho Doomguy lze vylepšit a naštěstí existuje spousta způsobů, jak k tomu najít prostředky. V každé úrovni je k dispozici řada předmětů, které je třeba ulovit,
ale průzkum levelu už nepůsobí jako povinnost. Od krátkých podvodních úseků až po akrobatické segmenty. Tyto momenty však nikdy nepřeruší tempo. Zmíněnou hybnost opět podporují bojové arény, které jsou nyní dokonce označeny na minimapě. Nyní, místo abyste aktivovali Gore Nest, jakmile se přiblížíte k oblasti, je vysoká šance, že vás nepřátelé buď už budou vítat ohnivými koulemi, nebo se budou prát mezi sebou, zatímco Doomguy bude kráčet do boje. Tato střetnutí působí přirozeně a všechny arény jsou chytře navrženy tak, abyste mohli snadno udělat krok zpět, nebo o kliku získat výhody nad nepřítelem a využívat k navigaci skákací plošiny a portály podobně jako v Quakeovi, protože vše v dohledu se vás snaží sejmout. Nové doplňky hry Doom Eternal z vás dělají armádu jednoho muže a boj díky tomu působí strategičtěji. Zalévání nepřátel plameny způsobí, že po zásahu odhodí zbroj, jako by to byl popcorn. Glory Kill vám udělí tolik potřebné zdraví a zohavení démonů motorovou pilou vede k explozi krve, vnitřnosti a tuny munice. Tyto základy jsou klíčem k přežití a hrají téměř roli příručky pravidel, kterými je třeba se řídit. Což se zpočátku zdá být hodně, ale postupně se do tohoto tance dostanete. Démoni mají nyní slabá místa, která lze uprostřed bitvy náležitě využít. Střelba granátem do tlamy kakodémona ho omráčí a vystaví ho Glory Killu ve vzduchu, když mu rukama vytrhnete oko. Můžete zničit tělo Menkubuse nebo věžičku na hlavě Arachnotrona, abyste získali taktickou výhodu, když se vypořádáte s více démony najednou. Je tu spousta informací, které je třeba sledovat, ale každý souboj je plynulý, tempo a intenzita zůstávají zachovány bez ohledu na obtížnost, kterou si zvolíte. Jako tradičně se můžete do každé úrovně vrátit a najít všechny zbývající sběratelské předměty a vylepšit si zbraně, zatímco Master Levely se představují jako remixované verze s různými nepřáteli, kteří představují další výzvu. Zvládnutí všech zbraní a úplné vylepšení obleku zabere značnou dobu, ale nalezení všech a zdolání hlavní kampaně se zdá být pouhým začátkem. Pak je tu Nightmare obtížnost. Doom Eternal vás vybízí k tomu, abyste se naučili vše, co nabízí, dokud se nestanete nezastavitelnými multitasking headshoty, glory killy ve vzduchu a zároveň plánování dalšího postupu dopředu, zatímco studujete své okolí. Vize série byla s postupem času iterována, ale její duše zde zůstává silná. Návštěva pevnosti Doom působí jako podsta, sběratelské předměty, jako jsou písně z minulých dílů i jiných her, například Quake 2, jsou zde vystaveny a připraveny k přehrání. Vrací se také hračky, které nyní představují čiby adaptace nepřátel na poličce uvnitř Slayerova pokojíčku, který je plný easter eggů a lore odkazů. Vše má svůj účel a smysl. Pokud něco hra zvládá dobře, tak je to, že povyšuje zmíněné zážitky v mnoha ohledech tím, že přidává správné množství nových přídavků, aby v každé úrovni udrželi svěží atmosféru. Ať už je to souboj s bossy, nebo tajné místnosti s výzvami a pečlivým designem úrovní, který to všechno táhne dohromady. A co se týče datadisků, ty navyšují tyto všechny věci o několik levelů vejš. Doom Eternal poskytuje všechny tyto prvky v jedné hře a vytváří tak dokonalou FPS hru. Ve hře Eternal se nikdy nenudíte. Dokonce i plošinovka je zábavná a hledání skrytých předmětů nebo výzev jí činí ještě napínavější. Doom Eternal dokonale využívá souboje, soundtrack a příběh, což z něj dělá nejlepší FPS hru všech dob. A co vy? Hráli jste Doom Eternal? Jaký máte na něj názor? Pište dolů do komentářů. Jinak díky moc za sledování, za podporu ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství nebo donatu. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu zahrnující videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info o dalších videích, streamech a dalších zajímavých věciček. Ještě jednou díky moc, že mě sledujete, uvidíme se u dalších teorií, lore nebo na nějakém livestreamu. A do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká a teď už. Speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště!